Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači, je středa, vy posloucháte Svobodný vysílač a jsme rádi, že jste si nás naladili podruhé, protože dnes tady opět přivítám podruhé Markétu Všelichovou. Marky, vítej, hezký večer. Dobrý večer. My jsme se bavili předtím o tvém zatčení v Turecku, jak probíhala tvá pomoc předtím, než došlo k tomu zatčení, jaké okolnosti předcházely a probíhaly kolem tvého zatčení, jak jsi se odstla v Šernaku. V Šernak bylo vlastně tvé první stanoviště v rámci tvého věznění. Potom jsi přišla do Panu a do Mizmiru. To budeme potom samozřejmě probírat, ale my budeme pokračovat v tom, kde jsme přestali v minulém pořadu. A zaměříme se na další události, které bezprostředně potom následovaly. Ty jsi se ve tvém deníku z 15. a 16. ledna 2017 dotkla pomluv a nepravd, která o vás některá média šířila. Ty pomluvy jsme probrali, k tomu se už nebudeme vracet, ale jak jsi se vůbec dozvídala o tom, co o vás média uváděla za informace? Sdělili ti to tví rodiče, protože ty jsi měla přístup jenom k jedné televizní stanici s hudbou. Chodili tam i zprávy třeba? Ne, oni zprávy tam byly také, turecké zprávy, jenomže já tehdy jsem turečtině skoro vůbec nerozuměla, takže jsem si pouštila měla jsem otevřen tedy převážně hudební kanál. Jinak zprávy jsem dostávala v podstatě tedy jenom od rodiny, se kterou jsem mohla být v kontaktu a později z dopisů od přátel. Jsem se tedy postupně dozvídala, co se v Česku děje a vlastně co se o nás psalo v médiích za věci a byla jsem občas trošku šokovaná tedy. Někteří lidé totiž, kteří se prohlašovali za profesionály, tak psali, že jste měli vlajky, uniformy, IPG, což jsme si řekli v minulém díle, že to byla lež. Měli vlastně civilní oddělení, vodu, kávu, kosmetiku a nějakou elektroniku. Ano. Myslíš, že ti lidé to dělali se zadosti učiněním, když tam jezdí, tak jim to patří? A nebo jenom skočili na lep tulecké oficiální propagandě z nevědomosti třeba? Já si myslím, že mnoho lidí vlastně tyto dezinformace šířily z nevědomosti. Já si nemyslím, že by ta média nám jakoby úmyslně chtěla uškodit nebo úmyslně by nás chtěli napsat lži. Tam jde o to, že jakoby obvykle ty novináři se o tu věc zajímají jenom hrozně povrchně. Oni někde vlastně teda vezmou informace z turecké strany a už se nezajímají dál. Oni se nezeptají třeba našich přátel nebo nás eventuálně na to, jaká je skutečnost. Oni to napíší takhle, protože takhle se jim to zdá zajímavé a ani si nemyslím o to, že by sválně chtěli uškodit, oni vlastně novináři vždycky takhle pracují, snaží se najít senzaci a neověřují si informace, což je to nejdůležitější. To není jenom v našem případě, ale to platí vlastně u novinářů obecně, nejsme jediný případ takovýhle. Nebrala bych si to osobně. Ty jsi turečtině příliš nerozuměla, jak jsi řekla, tak ti to sledování zpráv v turečtině přinášelo občas i horké chvíle. Třeba informace o tom Dimitrasovi, který dostal 142 let vězení, ale pak vyplynulo, že byl propuštěný po 142 dnech. Takovéhle jobovky ti asi nebyly moc příjemné. Já jsem tomu tehdy jsem to z těch zpráv pěkně pochopila. Ona ta zpráva by o tom Dimitrasovi říkala, že pro něj prokuratora chce 142 let, ale já jsem to právě tehdy pochopila. To by to slovíčko pochopila, jíle, nebo jak bylo to slovíčko? Jíl znamená rok, ale já jsem nevěděla. Já jsem si myslela, že to bude asi den a pochopila jsem tak, že on byl nejspíš propuštěn po 142 dnech. To bylo na začátku, kdy jsem opravdu turecky nerozuměla ani jedno jediné slovo, takže jsem viděla jsem, teda rozuměla jsem, že 142, ale nevěděla jsem, co to znamená. No. Jak jsi komunikovala s tvými rodiči? Měla jsi jednou týdně nárok na spojení přes internet? Ne, jednou za dva týdny jsem mohla 10 minut mluvit po telefonu. Žádný internet nebyl, to nevím, jak jsi na tohle přišel teda. Já nevím, tak mně to přijde, tady v Evropě to přijde jako zcela běžné, že ne, aspoň tohle spojení přes, já nevím, nějaký komunikátor. Musela si komunikovat výhradně v angličtině, aby bylo možné tvou konverzaci monitorovat? Telefonovat jsme mohli v češtině. Jo. Telefonovat můžete v češtině, ale dopisy jsme se mohla psát a dostávat jenom v angličtině a později vlastně už ani ne v angličtině. Oni
jakoby já jsem dopisy v angličtině mohla dostávat zvenku, ale já jsem na ty dopisy nemohla odpovědět. Oni mě dopisy dali, ale dopisy mi neodeslali. Řekli, že odesílat můžu dopisy jenom v turečtině. Byl velký problém pro tvé rodiče schánět finanční prostředky na pokrytí právníků a všeho kolem tvé situace. Jak nákladné to bylo? Já to úplně přesně, ty detailní informace nemám. Já bych tohle téma úplně, nechci říkat nesmysly. Udělala se samozřejmě, sehnat tureckého právníka nebylo úplně jednoduché. Právník byl, pokud vím, doporučen tureckou ambasádu. Já vlastně ani nevím, já o tomhle opravdu nemám za tolik detailních informací, prostě nějaký právník se díky ambasádě našel, nicméně taky, jak jsem později teda zjistila, ten právník byl neskutečně předražený, ten vlastně si vzal asi zhruba 10x víc peněz, než se běžně tom Turecku právníkům dává, ale to tehdy nikdo nevěděl, že jo, já jsem v Turecku nikoho neznala, prostě vzali toho právníka, kterého ambasáda našla, protože nikdo prostě nebyl schopný v Turecku jiného právníka najít. Ty prostředky na právníka se potom schánily pomocí sbírky, kterou organizoval jeden můj kamarád, a tím vlastně se zvětšeny náklady na ty právníky pokryly. Tak pojďme na další etapu, protože vás potom odvezli ze Šernaku do Vanu. Ano, do Vanu. Kde je mimochodem jedno z největších jezer na světě. To muselo být pro tebe asi velké osvěžení, protože ty si celou dobu neviděla nic jiného než vysokou vězeňskou zeď a nebe. A ano, potom 5 hodin cesta mimo areál vězení, ale předpokládám, že ti ta pouta na rukách asi ponechali, že? Ano, ponechali. Nicméně při té cestě, to byl jeden z těch momentů, kdy se mnou občas zacházeli jakoby naopak hůř než s ostatními, protože jsem byla cizinka, nicméně při té cestě ze Šernaku do Vanu, to byla naopak jedna teda z těch momentů, kdy oni se mnou zacházeli lépe a nechali mě sedět na normální sedačce v tom transportéru vepředu společně s vojáky. Mohla jsem teda koukat z okýnka, což normálně při tom transportu nemůžete normálně. Ti vězni jsou v těch transportérech zavření v takové kopce maličké, vlastně vůbec nevidíte ven, což pro mě teda nebylo, jak jsem mohla sedět normálně na sedačce, viděla jsem ven, takže to bylo docela. Tehdy jsem si to užívala, bylo to zase pěkné po 2 měsících vidět ven, nenapadlo mě, že neuvidím zase další 2 roky tehdy. Vězení ve Vanu bylo lépe vybavené než v Šernaku, ale ano, zase tu s tebou v místnosti bydlelo mnoho lidí, 15 lidí mimochodem. Ze začátku pouze 5, potom se nám to rozrostlo. Jasně. Ty jsi byla v tom areálu T-typy, jak se ano, to jmenuje? Ano, T-typy. T-typy, kde nebyli vrazy, lidé, co brali drogy, páchali násilí. Ti byli v M-typy, ale v tom T-typy tam byli vlastně samí političtí vězni aktivisté. Je? Ano, přesně tak. Ty jsi v tom deníku tvém 6. února 2017 zmínila, že jste chodili ze dvora odklízet led, abyste mohli běhat. Ano, led a otázce, jaké tam bylo počasí? Bylo tam hodně pod nulou. No v tom Vanu, tak my jsme vlastně se ze Šernaku do Vanu přestěhovali v únoru, byl to konec února. To ještě tam byly vlastně teploty kolem nuly, občas teda nasněžilo na té zahradě venku, tam mohlo být třeba 0,5 metru sněhu, když já jsem tam přišla. Byla tam zima. Musím říct, když jsem se přišel v tom Vanu, byla zima. Samozřejmě topení funguje, ale ne nijak moc. Jakoby nijak to topí, ale je tam zima. Já nebudu prostě jak to popisovat. Prostě je tam zima. Tam jsou dveře, pod kterými je díra, nemůžete tam pořádně zavřít okno. Prostě v zimě je tam zima. Ale mě to zase až tak. Já zase jsem na ty tvrdé podmínky docela zvyklá. Já jsem nikdy nežila v žádném luxusu nebo pohodlí, takže pro mě to nebylo až tak náročné, ale byla tam zima a byla tam docela velká zima. No, v tom. Abychom posluchači uvedli do té atmosféry, jak jste tam třeba uklízeli pokoje s těmi barely vody? No v Turecku nebo v Kurdistánu nebo vlastně všude na Blízkém východě, tam se teda uklízí úplně jinak než v Česku. Oni nepoužívají hadr na utírání podlahy nebo nějaký mop, toto vůbec. Oni používají, říkají tomu čekpas, já ani nevím, jak bych to česky přeložila, to je něco jakoby taková gumová stěrka na dlouhé smeták, tyči. Ne? Nesmeták to není právě, je to taková jakoby gumová stěrka.
se kterou se pracuje jako se smetákem a tam vlastně se uklízí, takže vy vylijete spoustu vody se saponátem na zem a potom tou stěrkou vlastně tu vodu vyhazujete ven nebo ji vyhazujete do koupelny. Ona stačí i třeba do patra pod tím, pokud si chtěla. Ano, ano, no. Ano, ale vlastně tady k tomu, oni ty budovy v Turecku, oni jsou tady k tomu úklidu stavěné. Všechno byste to takhle udělat nemohl, protože byste kam, neměl tu vodu kam vyhazovat, ale tam ji můžete vlastně posílat buď do koupelny, nebo ven na dvůr. Tam se uklízí takhle, no, tam úklid znamená několik desítek litrů vody a hodně práce s tím čekpasem, teda s tou stěrkou na tyči, kterou se ta voda odklízí. To jsme prováděli obden tohle čištění. Jak jsi komunikovala s lidmi ve tvém pokoji? To byly většinou Kurdové tedy? Ano, z většiny, ve vanu to byly z většiny, naprosté většiny Kurdové. A tam se mohlo v klidu hovořit kurdsky, to nebyl problém? To nebyl problém, to byla vlastně jednak v té místnosti, tam jsme byli my sami, tam žádný dorost s vámi není, tam není nikdo, kdo by jakoby mohl k tomu mít nějaké výhrady. Ani jakoby není možné kurštinu zakázat, protože mnoho lidí třeba z menších vesnic nebo starších lidí, kteří nikdy nechodili do školy, oni ani turecky neumí. To jsou prostě čistokrevní Kurdové, kteří vůbec tureštinu neovládají, nikdy nebyli s tureštinou v kontaktu. Dále tam vlastně byly i různé jiné národnosti. Byly tam tedy jakoby vězni Syřané, tam byli Iránci, tam byli, já jsem tam byla a vlastně ten společný jazyk, který ovládali všichni, byla ta kurdština. My jsme tam hovořili kurdsky už jenom proto, aby vlastně rozuměli všichni, aby rozuměli i ti Syřané, i ty Iránci, i já jsem rozuměla, i ty babičky z vesnic rozuměli. To byl ten jazyk, který tam vlastně ovládali všichni, proto jsme hovořili většinou kurdsky, jsme komunikovali. Ty jsi hovořil o babičkách z vesnice. Ano. Jaké tam bylo věkové složení vězňů? Protože já vím, že ve vedlejším pokoji, jak tam byla, ano, tak tam byly dokonce děti ve věku 12-13 let, ano, jestli se nepletu. Ano, no. Jo. No, složení věkové tam on opravdu velmi různorodé, od opravdu 14-15 letých dětí po 80 leté babičky. V tom Turecku se může do vězení dostat opravdu naprosto kdokoliv. Ty babičky jsou tam většinou proto, že teda ve svém domě pohostili nějakého bojovníka PKK, nebo i třeba jenom údajného bojovníka PKK. Někdo, o kom si prostě turecká strana myslí, že je podporovatelem PKK, takového člověka vy pozvete k sobě domů na čaj. Někdo vás udá, že tenhle ten člověk se u vás nachází, potom přijede protiteroristické komando. Často tam vlastně v té domácnosti to zmasakruje, zničí vlastně ten dům, ty bojovníky nebo ty podezřelé osoby zlikviduje na místě a celou tu rodinu zatkne vlastně za podporu terorismu. To se nezatýká pouze ten jeden člověk, ale... Ne, tam zatknou celou rodinu. Tam pokud byste podezřeli, co by terorista, co by člen PKK, tak zatknou všechny, kdo s vámi vlastně bydlí v jedné domácnosti, protože oni jsou vlastně podporovatelé terorismu s tím, že s váma žili v té jedné domácnosti a nehlásili na policii vás jako teroristu. Ty jsi se dozvěděla v únoru 2017, že pro vás turecký prokurátor žádal 7 až 15 let vězení. Ano. Ale než se k tomu dostaneme, to prokázání vaší viny můžeme připodobnit knize Proces od Kafky. Ano, přesně tak. Je zajímavé, že tato kniha byla přeložena do turečtiny. Ano. Znají tam tuto knihu? Že ano, znají, ta je tam dokonce ve vězeňské knihovně se ta kniha nachází, můžete si ji tam zapůjčit. To je takové paradoxní. Opravdu, já jsem mi dokonce na to upozornila, když jsem ji viděla v tom seznamu, řekla jsem mi, jak tuhle knížku si přečtou. Je vlastně... Jiná třeba tvoje kamarádka měla v garáži vůz Škoda a taky ano. Nevěděla vlastně. Ne, nevěděli, no. Ne, to neznají. Českou republiku neznají. Na největší občas někdo ví, že existovalo Československo, které podle nich si myslí, že patřilo k sovětskému bloku, k sovětskému svazu. Myslí tak ono si, patřilo, no. Tak. No ale k sovětskému svazu ne. Oni si myslí, že Československo byla součást sovětského svazu. Někteří si myslí, že Československo je dodnes součástí sovětského svazu. Oni tam ty informace mají hodně jakoby... V tomhle ohledu tam prostě tam není vzdělání, tam mnoho těch lidí nemělo možnost chodit do školy, takže... Takže tam provádí obecné vzdělání tam není. Ano, teď už Česko znají. Ty jsi vlastně nemohla přijmout ani žádnou knížku v češtině, protože policisté byli poměrně hodně paranoidní, mysleli si, že ti do knihy někdo připíše nějakou tajnou šifru mistra Leonarda. Ano, takže ty jsi tam nemohla číst ani knížky v češtině, ne. Ani v angličtině.
potom? No občas se mohla nějaký, tam neplatí žádná pravidla, tam prostě občas mi nějakou knížku dali, občas mi nějakou nedali, i když podle tureckého zákona jsem na to měla právo, abych já mohla číst literaturu ve svém jazyce, psát dopisy ve svém jazyce, dostávat dopisy ve svém jazyce, tak ne, oni prostě, já jsem i ty zákony, třeba ten konkrétní zákon ukázala vedení věznice a vedení věznice mi na to řeklo, to je pěkné, ale my ti to nedáme, protože my tomu nerozumíme. Tam prostě zákony, pravidla, tam nic nikoho nezajímá. To je stejné, jestli se můžu vrátit tomu, jak jste říkal u toho soudu, možnost obhajoby. Ono, tam můžete mít, já samozřejmě jsem měla obhajovu velmi dobrou, já jsem dokázala, byla schopná naprosto exaktně dokázat, že já jsem členem IPG nebyla, že moje fotografie nepochází ze Sýrie, ale z Iráku a případně z České republiky, že se nejedná o bojovníky IPG, ale o vlastně členy jiných skupin, co v té Sýrii bojují, že nášivka, co mám na oblečení, není nášivkou JPG, ale že to vlastně patří k jiné skupině, všechno. Byla jsem schopná prokázat, že fotografie, kterými oni se ohánějí, co by důkazem o členství v JPG, že jednak jsou všechny ty fotografie vlastně ze dvou dnů, což asi není možné být členem JPG dva dny. Jasně. A jednak jsou to fotografie nejenom ze Sýrie. Všechno jsem to byla schopná prokázat, ale nikoho to nezajímalo. Tam vás u toho soudu vás ani nepustí ke slovu. Tam se ptají na nějaké svoje otázky, nenechají vás tomu říct nic dalšího. Vlastně ta fakta nikoho nezajímají. Tam máte ten trest, já si myslím, že tam máte ten trest určený už předtím, než vás zatknou. Tam ten soud je jenom formalita, naprosté divadlo je jako v té knížce proces. No, tam. To Kafky. Jasně. Ještě, když se vrátíme k tomu předchozímu, co jsem načal tvé mamince Marcele, se ano. Po dvou měsících vrátil z vanu balík všech knih ano. V angličtině a taky při osobní návštěvě ti tví rodiče chtěli předat knihy v angličtině, ano. Ale předat tě nemohli, takže si nemohla číst knihy ani v češtině, ani v angličtině. Co si tam mohla číst, jenom v podstatě, jak jsme říkali, možná předchozím díle, česko-turecký slovník a skripta z matematiky. Ano, ano, přesně tak. Občas nějaký, občas mi dali teda nějaký časopis, ale pak už ani ty časopisy ne. Vlastně 4 roky jsem si toho nemohla přečíst skoro nic. Což pro mě bylo zrovna docela těžké, protože já normálně čtením bych se zabavila klidně na několik hodin. Jasně. Ten čas by utekl, ale bohužel možnost tam nebyla. Musela jsem se poradit nějak jinak, zabavit se nějak jinak. Když se bavíme o tom, co je v Turecku zakázané a co není, když porovnáš Česko a Turecko, kdy se u nás začínají utahovat šrouby v souvislosti s takzvanou předsudečnou nenávistí, kdy můžeš sice napsat tvůj názor a pokud se nelíbí vládě, dostaneš podmínku anebo peněžitou pokutu. Máme tady lahůdky jako připravovanou stálou komisi proti hybridním hrozbám a dezinformacím a tak dále. Je ta propaganda v Česku silnější nebo menší než v Turecku? Jak bys to viděla? Já nejsem schopná tohle objektivně mě posoudit, protože nemám dostatek informací. Nicméně, třeba i z toho, co jsi zažívala ještě předtím, než tě zatkli třeba v roce 2015-2016. Já musím říct, že předtím, když mě zatkli, já jsem žádná omezení necítila. Já vím, že formálně tady v Česku také nějaká teda pravidla pro sociální sítě existují a jakoby teoreticky se propaganda na sociálních sítích, takhle vlastně vyjádření na sociálních sítích a šíření dezinformací je možné nějak trestat, ale nevím o tom, že by v Česku byla teda plná vězení a desetitisíce lidí, kteří jsou ve vězení třeba na 3 až 5 let za propagandu na sociálních sítích. Jako ano, asi teoreticky je možné určitě, že bychom našli nějakého člověka, který dostal pokutu nebo podmínku, ale museli bychom asi hledat. Není to jako standardní praxe. Je to úplně ano, samozřejmě i tady jsou snahy vlastně tu svobodu vyjadřování omezovat a samozřejmě ani to není správně určitě podle mě. Ale pořád, když to porovnám s tím Tureckem, tak pořád si nemáme podle mě na co stěžovat. Otázka je samozřejmě, aby jsme se k tomu také jednou nedostali, nicméně tam to je naprosto v jiných relacích. Tam jedno vyjádření, tam třeba byla se mnou zavřená paní, která napsala na Facebook, Erdoğan je vyloženým nepřítelem žen. Ta paní byla odsouzená na 3,5 roku za urážku prezidenta Erdoğana, za takovouhle větu. Cokoliv, jakékoliv vyjádření, jakýkoliv jiný názor, než má ten prezident nebo ta vláda, je bráno jako propaganda teroristické organizace nebo případně jako teda urážka prezidenta nebo šíření dezinformace. Mnoho lidí tam bylo odsouzených třeba za to, že měli jiný názor na tu koronavirusovou infekci, než byl názor oficiální vlády. Někdo třeba napsal na nějaký lékař, tvrdil na internetu. To bylo zavřený půl republiky. No ano, přesně tak, ono tady, to jsem chtěla říct, ono si se ano, i tady v Česku si nyní lidé jakoby stěží, že se utahují šrouby, pokud jde o svobodu vyjadřování, ale když si přečtete nějaké diskuze o koroně, opravdu
polovině komentujících by v Turecku otevřeli případ a ty lidi by šli do vazby a naprostá většina z nich by byla odsouzená třeba na 3 roky za šíření dezinformace. Jasně. Což v překladu v turečtině dezinformace co jakýkoliv jiný názor, než má než ten oficiální. Rozumím. Ono totiž je to také součástí té propagandy, kdy někteří politici u nás si stěžují, že nebyli pozvaní tam a tam, a že nemohli sdělit ten svůj názor v tom či jiném médiu. Ano, no. Právě Svobodný vysílač, vaším průvodcem dnešní večer. Se mnou je tu Markéta Všelichová, mikrofon vás zdraví Vítek. Písnička je právě na cestě a po ní budeme pokračovat dál. Příjemný večer, dobrý poslech. Svobodný vysílač, vaším průvodcem dnešní večer. Spolu se mnou je tu Markéta Všelichová, se kterou si povídáme o jejím vězněním v Turecku. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Dobrý večer. Než přikročíme k tomu tureckému soudu tvému, ty jsi se zmínila v dopise, že jsi napsala i české texty, které ti ale kontrolou komise neprošly. Ano. Proto jsi si je uschovala a v těch textech si vysvětlovala věci, které si v angličtině nedokázala tak dobře vyjádřit. Ale v těch textech si měla vysvětlit tvou situaci v odlišném světle, protože ve Vanu byly pro tebe i těžké chvíle. Ano. Co stálo v těch tvých českých textech? No ty mé české texty, já si teda schovávám, já chci hlavně použít pro svoji knížku. Tohle všechno se dozvíte v mojí knížce těch textů. Můžete ochutnávku pro nás. No ochutnávku, ono to jsou 2 30-stránkové sešity. Opravdu nevěděla bych. Něco důležitého bych asi ne, že to je tak komplikovaná záležitost. Právě to nejde shrnout do jedné věty. Opravdu na tohle bych nevěděla, jak odpovědět. Počkejte si na tu knížku, kterou se nejdříve napíšu a tam se všechno dozvíte. Ohledně těch tvých textů napsaných v té češtině, tam si vyjadřovala i tvou pozici v tom smyslu, že jsi vždycky nebyla tak stoprocentně silná. Co jsi měla na mysli? Protože ty jsi se nebála jít do extrémních situací v rámci tvých priorit, které jsi měla nastavené jinde než většina lidí. Ano. Co jsi tím měla na mysli, když aspoň takto se dotkneme částečně? No, já se s tebe mámím. No, tak na to bych zkusila odpovědět. Ono tam vlastně v tom vězení je nejhorší to, že vy absolutně tím, že tam neplatí žádná pravidla, vy absolutně nevíte, co se s váma chystají udělat. Absolutně nevíte, co vás čeká, jestli vás teď za 5 minut zastřelí nebo odsoudí na 30 let, nebo naopak teď vás propustí. Nevíte. Já se vlastně, pokud vím, jaká je situace, tak já vždycky se s tou situací dokážu nějak srovnat a nějak na tu situaci reagovat. Ale tam vlastně. Tam ta nejistota. Tam nejhorší je ta nejistota. Vy se můžete smířit, nějakým způsobem smířit jenom s tím, co víte, nebo čemu rozumíte, ale v takovéhle. Ta nejistota vlastně pro mě byla vždycky tam úplně to nejtěžší. Tam prostě opravdu nevíte, co oni s vámi udělají za 5 minut a proto je těžké se s tou situací nějak srovnat. Já jsem se vždycky docházela vyrovnat s jakkoliv těžkou situací, jenom jsem prostě musela tu situaci vědět, že to bude takhle. Potřebovala jsem vědět, aby někdo řekl, ano, tak my tě teď odsoudíme na 5 let. A vy víte, je to třeba pro vás šok, ale víte teda, jaká ta situace je, tak se s ní můžete nějak srovnat. Jenomže tam nevíte vůbec nic. Tam se naprosto v jejich rukou. Nemáte žádnou možnost obrany, neplatí tam žádná práva, vůbec nic, se naprosto tam daní na pospas těm vašim věznitelům, což bylo pro mě to nejtěžší. Ale muselo to nastat po nějaké době toho tvého věznění, aby si se stihla aklimatizovat, než kdyby ti to řekli na začátku, uvězníme tě na 5 let, tak když ti to řeknou po několika měsících, tak už seš částečně aklimatizovaná, smíříš se s tím. Ano, přesně tak, to jsem říkala, že tam bylo na začátku dobré, že já jsem z počátku opravdu věřila tomu, že ta situace se nějak po dobrém vyřeší. A vlastně díky tomu jsem to zvládla relativně dobře, protože jsem teda věřila tomu, že ta situace se vyřeší. A v době, kdy už jsem pochopila, že tam budeme delší dobu, tak už jsem zase na to byla připravená a byla jsem aklimatizovaná a dokázala jsem se s tím smířit. Už jsi měla v sobě částečně ty dávky. Ano, přesně tak, ono je dobré to jakoby dávkovat člověku postupně, protože ve chvíli, kdy pochopíte, že se tam tak nedostanete, tak už ale vás to zase tolik netrápí, protože už jste prostě tu situaci přijali takovou, jaká je. Tebe ještě před tím soudem na konci dubna 2017 navštívili v tureckém Vanu rodiče. Tebe si přivezli dárek v podobě krabice plné tureckých delikates. Avšak to by tam mohli nechat jenom oblečení a peníze. Žádné jídlo nebo kosmetiku. Ne, to je zakázané. To si můžete koupit jenom tam vlastně v obchodu v tom vězení.
Ale jaké informace ti tehdy přivezly, jak vypadala ta situace s tebou těsně před tím prvním soudem 10. května 2017, abychom tady uvedli? No tehdy si, já jsem měla pocit, že před tím prvním soudem si všichni vlastně ne, jakoby i politici, i vlastně moji spoluvězni, tam i advokáti, všichni si mysleli, že nás po jednom soudu pustí, protože vlastně na nás proti nám nebyl jediný pořádný nebo věcný důkaz, byly to všechny jenom spekulace na základě fotografií z Facebooku a já jsem byla jak jsem říkala, já jsem vůbec neměla z toho soudu strach, protože já jsem byla schopná naprosto přesně, naprosto exaktně dokázat, že nejsem člen IPG, že fotografie nejsou ze Sýrie, že se nejedná o příslušníky IPG. Já jsem měla tu obhajobu jakoby velmi propracovanou a ty důkazy jsme měli všechny propracované a připravené, nicméně jsem, no ono to není, že to nevyšlo, tam je problém, že tam fakt nikoho nezajímají, tam prostě předtím, než vás zatknou, tak prostě je rozhodnuto o tom, že jaký dostanete trest, tam prostě celý ten soud, to je jenom divadlo a naprostá formalita, šaškárna pro veřejnost a pro média, tam to nemá, tam fakt nikoho nezajímají. Ten rozsudek byl odročený, myslíš ano. Ale, že většina toho tribunálu ti věřila, ale na druhou stranu měli své rodiny a prostě nechtěli. Ale tam to všichni vědí, ale tam všichni ví, samozřejmě vědí, že já jsem nebyla člen IPG, tam všichni vědí, no právě, jaká ta pravda je, ale je jim to jedno, oni prostě... Protože by sami skončili v tom vězení, jo? To jsem ano, myslel. Jo. Tam prostě tam to tak funguje. I nás prostě soud vůbec, ten soud potřeboval teda formálně uspořádat proces a tam zahrát jakoby divadlo o tom, že probíhá soud a odsoudit nás. Oni měli prostě to museli dělat takhle. Ten soud nebyl o tom, že by soudce se zajímal o to, jaká je skutečnost. Ne, ten soud byl prostě o tom, aby nás odsoudil. To samozřejmě, že ty soudci věděli, že my jsme nic neprovedli, všichni to věděli, i policisté, i Erdogan, i turecká vláda, to všichni samozřejmě vědí, že my jsme nic neprovedli, ale to vůbec není důležité, v tom Turecku nejde o to, jestli jste něco proved nebo něco neproved. U toho soudu, nebo na tom soudě si hovořila česky, nebo měl si překladatele? No, u prvního soudu jsme měli překladatelku do češtiny, ty další soudy byly v angličtině. A ono to je ale jedno, protože vás tam stejně nenechají nic říct. Já jsem toho chtěla říct. Tím soudem mluvit nemohla. Oni vás stejně nepustí ke slovu. Oni se prostě vám řeknou, se vás zeptají na dvě otázky a nic dalšího nechtějí vědět. Jo. Ten soud tedy ten rozsudek odložil, druhé stání proběhlo 12. června 2017 ano. V Šírnaku. Tady soud znovu odložil vynesení rozsudku. Jaké jsi z toho měla pocity, o čem to vypovídalo? O nerozhodnosti soudu, anebo že se stavují mračna nad vaším případem? Ne, co já jsem to tehdy nevnímala nijak, jako by nic nestandardního. To my jsme měli jenom 3 soudní stání. Tam jsou lidé, kteří mají třeba 15 soudních stání, nebo běžně třeba 7-8. To já jsem nebrala, to je tam naprosto standardní věc, že se ty soudy odročují, to jsem tady nebrala nijak negativně. To třetí soudní stání proběhlo 2. srpna 2017 a tady už to znamenalo definitivní pohřbení tvých nadějí a obrovský šok pro všechny, protože vás soud po 9 měsících ve vazbě odsoudil a poslal do vězení na 6 let. I když potom za pár měsíců měl proběhnout ještě ten odvolací soud. Ale ten rozsudek potvrdil. Ten rozsudek byl založený jenom na těch fotografiích. Ano, pouze na těch fotografiích. Tam nic jiného. A to tam bohatě stačí. To je. Jasně. To se netýká jenom mě, tam prostě jedna fotografie stačí k odsouzení za členství v PKK nebo JPG. Co jsi cítila v té první chvíli, když jsi slyšela ten verdikt, zklamání, beznaděj, zlomilo tě to, nebo naopak naštvanost? Ne, spíše, já v té době už jsem na to byla připravená, já jsem tak nějak tušila, že to takhle dopadne, naopak jsem spíš měla teda informace, jakoby, co se kem je dostali od českého státu, nebo jak to vyjádří, že naopak je potřeba, česká vláda se tehdy domnívala, že je naopak potřeba, aby nás odsoudili, protože co by odsouzené, je nás možné z Turecka vyhostit, nebo případně převést k výkonu trestu do Česka. Oni zpočátku to si tvrdili, že pokud jsme jenom, že musí proběhnout soud, že oni tvrdí, že oni jsou právní stát, my jsme byli ze zatčení, bylo vytvořeno obvinění, byla na nás tedy podána žaloba státním zástupcem, proto musí být otevřen soud a soud musí skončit a vynést rozsudek. Protože jsou právní stát, kde je nutné teda tohle provést, dokud nejsme odsouzení, nemůže nikdo do toho případu zasahovat.
ale jakoby v té době si náš stát myslel a turečtí politici to pravděpodobně takto naznačovali, že až budeme odsouzení, tak se celá ta věc dá nějak řešit. Takže já jsem naopak tehdy z toho měla takový pocit spíše, ne, že by byl člověk rád, že byl odsouzen na 6 let, ale byla jsem to vlastně v souladu s těmito informacemi, co se ke mně dostali, že tedy teď jsme odsouzení, tak bude možné nějak nás buď vyhostit nebo převést výkonu trestu do Česka, nebo bude možné teda nějak tu situaci řešit. Ono totiž probíhaly podobné případy jako ten váš na udání. Zatkli nějakého člověka ve foťáku, mu našli nějaké fotky ze Sýrie, proběhlo první, druhé, třetí stání a ti lidé byli vesměs všichni propuštění. A u vás se počítalo, že to dopadne stejně. Dokonce ti dali věci do plastového pytle, abys byla připravená odejít. To muselo být potom ještě více zdrcující. Ty sice říkáš, že v podstatě to bylo prosystémové, že to tak mělo být. Na základě toho soudu jste měl být potom vyhoštění. To nenastalo, takže to byl právě ten problém, že na druhou stranu ty jsi měla připravené v plastovém pytli věci, že jo? Ale to o tomhle já jsem vůbec nevěděla, že jsou někde připravené věci v pytli. Aha, já myslím, že tě na to připravovali na tuto eventualitu. Ne, tam vůbec tam jste naprosto izolaci, vůbec nevíte, co si o tom myslí lidi venku, nevíte. Jak se k tomu postavil český konzulát? Snažili se vám nějakým způsobem pomoct i v rámci české diplomacie, poskytnout nějaké zázemí, právní služby, abyste nemuseli všechno hradit sami, i když ten právník byl tady 10x předražený. Jak jsi řekla? Ne, právní služby ne, to nám český konzulát nezajistil, ale pomáhali nám vlastně zajistit návštěvy a ty telefonáty, vlastně kontakt s rodinou a zařizování různých vlastně formalit, případně řešit problémy vlastně v tom vězení. Dostala jsi třeba informaci i dodatečně, že by se za vás přimlouvala třeba česká politická reprezentace tehdy v rámci nějaké diplomatické nóty zaslané turecké vládě, proběhly tam podobné spolupráce, protože Česko je v mnoha hospodářských odvětvích partnerem Turecka, to je možná ten problém v rámci obchodu biznisu. Ano, já vím velmi obecně, po celou dobu se ke mně dostávaly informace, že probíhají různá diplomatická jednání a že tenhle nebo tenhle politik se snaží o případu jednat a dohodnout, teda nějak se zasadit nějakým způsobem o naše propuštění. Ale jak to probíhalo konkrétně, opravdu těch informací k tomu zatím nemám dostatek, nebo je to velmi rozporuplné. Nemám o tom jakoby ještě ucelený obrázek o tom, jak tohle všechno probíhalo a jakou roli tam. Nedovedu se k tomu teď vyjádřit k tomuhle. Nevím. Ty jsi byla přesunutá do Izmiru, čili nejprve jsi byla v Šírnaku, potom ve Vanu a nakonec v Izmiru. Jaký byl ten přesun? To bylo letatem Pegasus Airlines. Ano. To musel být asi pro tebe obrovský skok najednou do jiného světa, cestovat letadlem jako běžný pasažér. Ale ani ne, ono ve chvíli, kdy z toho vězení vyjdete, vlastně vlezete znova do toho normálního světa, to žádný šok není, vy se okamžitě vrátíte zpátky, jako by to vězení nikdy nebylo, jako by to bylo jenom nějaký sen. To bylo pro mě, to bylo vždycky spíš takové příjemné zpestření. Na mě to vůbec žádný depresivní efekt nemělo, ty přesuny. Pro mě to bylo vždycky jenom příjemné zpestření. Byla jsem ráda, že se podívám ven. A tebe doprovázeli policisté v uniformě? V civilu. Ale to je tam běžná praxe při těch přesunech. Tam je to běžné, tam je zavřená půlka Turecka, běžně ty vězně přesouvají. To je naprosto standardní běžná praxe. A o ten přesun ještě bych chtěla říct, jsem si tehdy požádala já, protože vlastně už jsem měla po téměř dvou letech v tom Vanu potřebu změny a dostala se ke mně informace, že existují vězení, vlastně, která jsou řešená trochu jinak. Není to jeden velký společný prostor pro všechny, ale je to vlastně více místností samostatných, spojených v jeden blok, vlastně, takže tam může člověk mít i trochu soukromí. Je tam větší prostor, větší vlastně ten dvůr, jakoby pro mě lepší podmínky. Jasně. Pro mě lepší podmínky, protože pro mě je důležité jednak trochu toho soukromí a jednak možnost nějak se tam pohybovat, nějak si zasportovat, protože jsem si požádala o přesun do Izmiru, který vyhovoval vlastně tomu, co já jsem chtěla. Právě v tom Izmiru tě po dvou dnech v normálním pokoji najednou zčista jasna, z ničeho nic, bez jakéhokoliv vysvětlení, vsadili do špinavé místnosti s nějakým mizem z tykadly. Ano. Ani ti nedovolili tu místnost vyčistit, což musel být pro tebe skutečně šok. Ale potom si se vrátila k tvojí původní filozofii nedopřát a nedovolit systému, aby tě zničil. Já bych tě viděl zde. Nebo spíš neukázat slabost. Neukázat slabost. Prostě neudělat jim tu radost, jasně, že oni vás dostanou tam, kam potřebují. Ale jak to na tebe působilo? Dlouho tě v té místnosti nechali? Protože téměř 3 měsíce. Těch dozorců vůči tobě, protože proč tě tam vůbec poslali? Jestli to byla nějaká
vztah? No to bylo jenom, oni se tak prostě užívají, když můžou ty lidi potrápit. To nemělo podle mě žádný reálný důvod. Prostě mi oznámili, že teď mě stěhují do té, na tu samotku vlastně, což jo. Není vůbec standardní. Tam nebyl žádný důvod pro to, abych já byla na samotce. Já jsem neměla ani výjimečný trest, ani disciplinární trest. To bylo jenom prostě taková rozhodnutí paní ředitelky, která mě chtěla potrápit. Nebyl k tomu žádný objektivní nebo legální důvod mě v tomto držet. No, co? Tam se jaká byla další otázka? Formuláře, které si musela vyplňovat, když jo, já jsem ještě chtěla říct jednu věc. Tam vlastně oni to zdůvodňovali oficiálně tím, že já sama jsem si o to požádala, že na té samotce chci být. Aha. Pokud se náš stát zeptal, nebo konzul se zeptal, proč Markéta je na samotce, tak oni řekli, že já sama jsem si o to požádala. Což je tam ale také naprosto běžná praxe. Tam, když si vaše rodiny třeba stěžují na to, že se vám dostává lékařská péče, tak to vedení věznice vydá oficiální odpověď, že vy lékařskou péči odmítáte, že vy sami jste řekli, že nikam k lékaři jít nechcete. A u mě to bylo podobně. U mě vedení, když se náš stát nebo konzulát ohradil proti tomu mému setrvání na samotce, tak vedení věznice vedlo takové vyjádření, že oni vlastně vyšli mě vstříc, že já sama jsem si požádala o to, že na té samotce chci být. Můžeme pokračovat s těmi formuláři, jak jsi se ptal? Jo, s těmi formuláři, protože tam se jednalo o to, že oni ti ty formuláře ani vůbec nedávali, když si o ně požádala, tak je nedali, že to znamená takové prostě schválnosti. No to byla docela velká šikana tam, no. Tam já jsem si třeba na začátku, já jsem měla vůbec žádné prostředky na úklid, já jsem měla jednu teda, jak to je nazvat, jednu nádobu nebo jednu láhev s prostředkem na nádobí, s saponátem na nádobí a to jsem musela vyčistit úplně všechno. Já jsem si tím imila vlasy, i čistila oblečení, i imila nádobí, tam prostě jsem tím snažila vyčistit tu místnost, protože tam nic jiného nebylo, ale tam vlastně jsem neměla ani hadr, ani kýbl. Měla jsem docela štěstí, že jsem měla jednu velký kelímek od jogurtu, který jsem teda použila místo kýble, v tom jsem prostě postupně navlhčila celou tu místnost a nějak pomocí jednoho trička, který jsem obětovala, jsem to tam jaksi vyčistila. Yes. Nedali mi vůbec nic, já jsem si žádala o ten check pass, o nějaké koště, o nějaký hadr, o nějaký kýbl, ne, prostě nedají vám nic, řeknu, jestli to všechno musíte koupit. Ještě mi jedna ta dozorkyně řekla, že mi nemusí vadit ta špína, protože já jsem taky špína terorista. Takhle tam se mnou jednali. Další problém byl v tom, že vy si se běžně si v tom vězení můžete každý týden koupit něco z obchodu, nějaké hygienické potřeby, úklidové potřeby, něco k jídlu, kafe, rychlovarnou konvici, prostě takové ty běžné potřeby. By si můžete koupit, ale právě z toho obchodu si musíte objednávat zboží na takovém objednávacím formuláři. A ty formuláře vám také volně nedávají, ty formuláře si musíte zakoupit. A pokud si chcete něco zakoupit, musíte nejdřív mít ten formulář. To je takový začarovaný kruh. Já jsem si chtěla... Já jsem si chtěla teda objednat z obchodu nějaké věci, co jsem potřebovala a samozřejmě i ty nákupní formuláře. Jenomže když jsem žádný nákupní formulář neměla, takže jsem si nemohla ani objednat nákupní formuláře, ani si nic. V tomhle jsem tam motala 2 měsíce, opravdu. A nikdo mi ten nákupní formulář nedal. Až potom jednou jsem si šla vyzvednout balík na místo, kde se vyzvedávají balíky a jedna dozorkyně, aby to nikdo nevěděl, mi jeden ten nákupní formulář postrčila, potom jsem si mohla teda objednat jednak nákupní formuláře a jednak si nakoupit věci, co jsem potřebovala. Co ti v tom měsíci dvou bezprostředně po vynesení toho posledního soudního rozsudku dávalo energii přežít vedle těch pocitů? Ale úplně to stejné, co celou dobu. Já jsem to nikdy nebrala nijak beznadějně nebo jako nějakou tragédii. Já jsem to brala prostě, že teď je to takhle, dokud mě nepustí, tak tam budu. Musím teď co nejlépe využít ten čas tam. Já jsem nikdy žádné negativní emoce tam nepocitovala. To nikdy nebrala jako tragédii. Já jsem tam zažila nádherné přátelství s těmi Kurdy, kteří mi tam vytvořili v podstatě rodinu a my jsme tam navzájem se podporovali. Jak probíhaly vlastně ty dny? Protože pokud jsi zvyklá stále něco dělat, být v pohybu, tak ve vězení se čas zastaví. Rušnější dny tam byly pondělky, pátky, soboty. Pondělky znamenaly možnost koupit si něco v obchodě, pátky, dopisy, soboty, telefonáty, rodině. Ale jak jsi prožívala ty jednotvárné, nudné dny mezi tím? Musela jsi si najít asi nějakou práci, činnost, prostě jenom proto, aby si něco dělala? Jednak
hodně času jsem trávila tím sportem. Já jsem ráno 6 hodin vstala, šla jsem si na hodinu zaběhat, potom jsem si půl hodiny cvičila nějaké posilovací sestavy, co si pamatuji. Pro mě je výhoda, že já ani moc nepotřebuju, já si vystačím sama se sebou. Já si prostě dokážu 2 hodiny o něčem přemýšlet a nepotřebuju nic, nepotřebuju ani televizi, ani knížku, ani nikoho k sobě. Takže já jsem naprosto většinu času trávila přemýšlením. Jinak jsem se snažila tam věnovat, naučila jsem tam spoustu druhů ručních prací, naučila jsem tam pletení, háčkování, výrobu různých věcí z korálku, takže jsem se snažila zabít čas tímhle. Že nemáš takovou trpělivost, aby si k něčemu sedla a něco tvořila několik hodin. Tak to ale tam ono vás to nakonec přinutí, protože se tam nedá dělat nic jiného, tak nakonec. Vy jste totiž i v pondělky mohli navštěvovat malý sportovní stadion na 1 hodinu. Ano, předtím, než jakoby to taky není tak jednoduché. Oficiálně můžete jít každý týden do té jakoby sportovní haly, ale to je oficiálně, ale ono vždycky skoro každý druhý týden je nějaký důvod, proč to zrovna tenhle týden nejde, takže reálně se tam dostanete třeba 1 do měsíce, když byste tam správně měli mít tu možnost každý týden. Ano. Nicméně, já bych ještě zmínila, která k tomu, jak jsem tam trávila čas. Já jsem na několika místech uvedla, že ono to vězení vlastně v podstatě připomíná mateřskou školku. Tam tím, že jsou většinou zavřené celé rodiny. A hodně těch holek jsou tam teda matky od dětí a jsou zavření i její manžel, i vlastně celá rodina je prostě zavřená, tak ty děti bývají většinou u matek, protože venku prostě nikdo nezbyl, kdo by se o ně staral. Tím pádem ve vězení je to jako v mateřské školce a já jsem velkou část času trávila vlastně péší o ty malé děti, co s náma byly zavřené v tom našem bloku. Ale ono v podstatě, když tam lidem pomáháš, snažíš se být přátelská, vstřícná, nebylo to v určitém smyslu demotivující snažit se být přátelská, milá ke všem lidem kolem tebe, mít ke všem pochopení. Ale vlastně, když si uvědomí, že celý systém nebo celá země nenašla pochopení k tobě, navíc ti napařila 6 let vězení za nějaké fotky na sociální síti, nebylo to demotivující? Ale tak já jsem tam byla v kontaktu se svými spoluvězni a my jsme se navzájem respektovali s mými spoluvězni, kteří byli obětí tomu stejně jako já. Tam není vlastně důvod vůči spoluvězňům mít tyhle pocity. Tam jsme všichni na tom stejně, všichni jsme oběti toho státu. To v určitý okamžik unavuje, jo? Tvářit se nějakým způsobem, vycházet ze všemi. Tak, samozřejmě, obzvláště pro mě, já zase tak úplně společenský člověk nejsem. Já rozhodně nemám potřebu být 24 hodin mezi lidmi a neustále být v kontaktu s lidmi. Já jsem opravdu spíše introvert, nicméně pro mě ten pobyt tam, ono to byla docela taková zajímavá i sociální lekce. Opravdu člověk se tam naučí, jednak se tam naučí komunikaci, jednak se tam naučí vycházet s lidmi, vlastně řešit konflikty nějak v klidu, s klidnou hlavou. Ale proč? Protože tam prostě máte jenom těch 15 lidí a musíte tam s nimi vydržet až do konce, dokud oni vás nepustí. Tam není žádná možnost tam teď odejít, nebo vy ty lidi, i když třeba často máte jich taky plný zuby a nejradši byste všechny poslali do háje, prostě nemůžete. Musíte tam se snažit ty lidi respektovat, i když třeba samozřejmě ne každý, s každým byste si normálně rozuměl, jsou tam lidi, se kterými venku bych třeba taky nepotřebovala mít nic společného, ale tam prostě musíte s těmi lidmi vyjít a jiná možnost, než s nimi vyjdete, není. To by se tam ty lidi pozabíjeli, nebo by se z toho všichni zbláznili, takže to opravdu velká tedy lekce sociálních vztahů, nebo jak bych to nazvala, ale jestli můžu něco dodat, ono tím, že vlastně tam 4 roky, vy v podstatě nemůžete vyjádřit žádné negativní emoce, tam ty lidi vás docela hodně respektují a oni spíše potřebovali mě jakoby jakousi oporu, já jsem tam byla jako opora pro ně, oni mě vlastně takhle respektovali a potřebovali, tím pádem já jsem v podstatě nemohla, i když já jsem se často cítila špatně a bylo to také pro mě těžké a spíš bych potřebovala já, aby někdo byl oporou mě nebo někdo podpořil mě. Nicméně tam, pokud bych já dala najevo jakoukoliv slabost nebo projevila nějaké negativní emoce, tak vlastně by to mělo strašně devastující efekt na ty ostatní. Tam já, když jsem byla den smutná. Ano, přesně tak. Takže se ale vy prostě 4 roky nemůžete žádné negativní emoci projevit, všechno to dusíte v sobě. Musíte se snažit 4 roky se všemi být, na všechny být příjemný, všechny pozbudit, všechny podpořit a všechno to negativní máte vevnitř a ono vás to potom tak trochu zevnitř spožere. Pak najednou se to dostane, má to trošku destruktivní efekt na člověka, a projevuje se to teď potom propuštění, že všechno to nějak. Za ty 4 roky se toho hodně vlastně nakupilo a nakulminovalo a teď
To musí nějakým způsobem ven. Ano, přesně tak, proto občas asi nereaguji teď úplně standardně po tom propuštění. Není to jednoduchý, no. Člověka to hodně, i když člověk se snaží dělat, jakoby, že se nic nestalo, že ty 4 roky vlastně nebyly a že je všechno normální, ale není hrozně moc vás to ovlivní v chování a ve vnímání vlastně úplně všeho. Já si myslím. Ale asi demotivující bylo i něco stále psát, protože všechno podstatné si už v dopisech sdělila předtím a ty dny tam byly víceméně jednotvárné, nedalo se tam nic moc co dělat, ten soud pro tebe skončil, tak bylo asi těžké stále něco psát asi si. A to, asi spíš co? Utíkala pryč z té reality. To já bych i napsala, já bych se vyjádřila k politickému dění v Turecku klidně. Každý den bych našla nějaké téma, ke kterému psát, jenomže já jsem nemohla psát to, co bych chtěla, mě by se nic neodeslali. Něcokoliv se napsala, mi neodeslala. Já jsem se snažila psát hodně k dění ve světě, k dění v Turecku, žádný z těch dopisů mi neodeslali. No. Ještě mě obvykle potrestali za to, že v dopisech vyjadřují politickou propagandu. Tak už jsem to pak toho nechala být, protože to nemá cenu. Tam prostě vám nic z toho, co byste napsat chtěla, vám neodešlo. Takže ty si potom utíkala do snění vzpomínek, ano, ve kterých si mohla znovu prožívat všechny ty věci na svobodě. Ano, byl tak. To takový únik z reality v podstatě z toho prostředí. Ano, jak říkám, já mám dostala výhodu v tom, že já se dokážu vlastně zabavit sama se sebou. Já jsem ten snílek, já se dokážu strávit v představách a v přemýšlení několik hodin, takže jsem se zabavila takhle. Takže jsi se ve tvé mysli přenášela někam úplně jiným. Ano, člověk se může myšlenkově přenést úplně na jiné místo. Tvoje tělo jakoby je tam, ale mysl se pohybuje úplně někde jinde. Zažíváš spoustu zážitků, které ti neví. Že spoustu příběhů. To ti pomáhlo nějakým způsobem se vypořádat s tou situací. Ano, přesně tak. Takže bylo možné se takhle odpoutat od vězeňské reality a odplachtit úplně někam jinam, aniž bys byla vyrušovaná. Protože vás tam na pokoji bylo 15 lidí, vždycky tam asi někdo s nikým hovořil, že? Tak to ani do toho přinešlo, že? Úplně. Ale šlo, já zase dovedu, pokud ty lidi se nevšímají přímo mě a nesnaží se hovořit se mnou, tak já dokážu všechny odfiltrovat. A... Jasně. Stalo se ti někdy, že se v tobě prostě nahromadily emoce a někdy to prostě muselo ven, jako z papinova hrnce? Ne, prostě... šlo to ven až potom, co jsem byla propuštěná, tam jsem to vždycky zvládla kontrolovat. Jasně. Tam jsem se prostě nějakým způsobem přinutila prostě k té sebekontrole absolutní, aby tam člověk nějak, aby tam prostě nevzniklo nějaké drama, protože tam jakýkoliv problém, jakýkoliv konflikt má strašně demoralizující efekt na všechny, na všechny ostatní. Ano, tam se musí to opravdu uhlídat. Co tam všichni jsou. A stávalo se něco takového často i lidem kolem tebe, třeba, že prostě vybuchli, volali jména svých blízkých, rodiny, prostě špatně zkušili. Jo, občas, jo, docela, ano, jsou byly tam hodně často někoho, já nevím, jak to vyjádřit, česky, turecky tomu říkají sinir krizi, ne nervová krize, to se tam odehrávalo docela často, ale tím, že to čas od času tam zažila naprostá většina lidí, tak my jsme to byli s naprostým klidem, my jsme vždycky toho člověka nechali, jak se tam vyřádí, jak ho rozmlátí, co potřebuje, serve, koho potřebuje a potom se vždycky každý uklidnil. Uklidnil, no, občas. To je hodině zhruba. Ano. Uchýlila ses třeba k tomu, že jsi brala nějaká antidepresiva, nebo jsi se snažila tomu umělému chemickému klidu vyhnout a nějak to kormidlovat vlastně? No, snažila jsem se to kormidlovat vlastní vůli až do té doby, než se mi teda začaly dít, to je problém, že já po těch 4 letech já se nedovedu vyjádřit česky. Já vím, jak se ten můj problém jmenoval turecky. Řekla bych to jako záchvaty paniky. Zažívala tam takové opravdu strašné panické stavy, kdy já jsem měla opravdu naprosto živou představu, že tam v tom věci, že tam hoří a já jsem zavřená v té svojí místnosti a nemůže se odtamta člověk dostat ven. A problém je, tam je hrozný hluk, tam neustále někdo křičí, neustále tam někdo něčím mlátí a já jsem pak dostala takového stavu a nevím, kdy to vzniklo. To se mi dělo prostě posledních půl roku před tím propuštěním, při jakémkoliv hřevu nebo při jakémkoliv mlácení do dveří tam prostě od někud zvenku. Mně se okamžitě naskočila ta iluze, že tam prostě že je tam požár a že teď hoří a že teď tam všichni uhoříme a ten strach byl naprosto živý a nedalo se to vůli zvládnout, nedalo se to jakkoliv racionálně zdůvodnit, že je to nesmysl. To se snažíte sama sebe přesvědčit, že jste se zbláznili, že prostě se vám zdají nesmysly, ale ten strach je tak strašně silný. To je psychická nemoc, jsem tam zažila takovouhle psychickou poruchu, nevím, jak to popsat, protože neznám ani české odborné termíny. Jasně, ale to odezněl po tvém propuštění. Nicméně nikdy,
Ano. Hmm. No, nicméně opravdu takový, já jsem byla, strávila nějakou dobu ve válce, nikdy, ani ve válce, kdy tam bylo reálné nebezpečí, jsem nikdy takovýhle strach necítila. Prostě to nikdy se mi nic takového nestalo, bylo to prostě naprosto šílený, je to samozřejmě možná i den tím, že já jsem měla strach z uzavřených prostor trochu a strach teda z ohně, jakoby z nějakého z těchto věcí. A tam se to nějak prostě znásobilo a nějakým způsobem jsem začala mít tyhle panické stavy, které prostě nedali nijak zvládat, aby prostě člověk nepřežil jak ty den, to je tak šílený strach, i když naprosto nesmyslný. Já říkám, já jsem nikdy ani v opravdu nebezpečných situacích strach necítila, ale tady ano a proto jsem si tam teda požádala, ať mi dají na to nějaký prášky, nebo to se nedalo zvládnout. Chodili ti od rodičů dopisy? Maminka Marcela ti posílala anglické texty, omalovánky, fotky, obrázky. To ti asi taky dost pomáhlo, že? Ano, Čekávat taky, no. Ty věci. Taky. Dáme si pauzu, Marky, ať si trošku odpočíneš. Dáme, no. Je psychicky náročný tenhle pas. Je, no, já vůbec nedokážu takhle dlouho se soustředit nebo mluvit. Odpočineme se chvilku. Markéta Všelichová je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Přeju vám příjemný večer. Po písničce budeme pokračovat dál. Svobodný vysílač je s vámi opět po písničce. Vítám vás při poslechu. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou je tu Markéta Všelichová. My se uchylujeme postupně ke konci našeho rozhovoru. A jak jsme už řekli, ve vanu byly děti ve vězení ve věku 12 až 15 let. Ano. Byly tam mladé dívky v plné snů o svobodě, byly tam emancipované ženy se svobodnou myslí, které žijí podobný život jako tady my v Evropě, studují, cestují, pracují. To jsou neskutečné rozmanité příběhy, které se jako na křižovatce ve věznici ve vanu dějí. Ano, tam ty příběhy jsou opravdu velmi různorodé, protože tam politickým vězním se může stát naprosto každý. To může být prostě 13-letá holka, nějaká 20-letá studentka, 30-letá maminka od dětí, naprosto tam prostě tam se může politickým vězením stát dokoliv, kdo má jiný názor než vládní strana. Proto se tam vlastně protínají velmi zajímavé osudy a životní příběhy v těch vězeních. Přikročíme k tvému propuštění. Ty jsi v roce 2017 dostala 6 let. 6 let, 3 měsíce. 6 let, 3 měsíce. Ano. Bezpodmínečně, ale byla jsi propuštěná v roce 2020, tedy byla jsi propuštěná za 4 roky místo 6, to znamená rok ve vazbě a 3 ve vězení, na takzvanou probaci, což je rok před podmínkou. Ano. V tomto případě šlo čistě o systémový postup, nic, co by se vymykalo běžnému standardu. Ano, přesně tak. Naprosto vlastně systémový postup. Já už po odsouzení, po tom, co jsem byla odsouzená na těch 6 let 3 měsíce, tak jsem vlastně věděla, bylo mi oficiálně sděleno, že tady můj trest je 6 let 3 měsíce, což znamená, že po 4 letech 8 měsících bych měla být propuštěna na podmínku a rok předtím budu propuštěna na probaci. To jsem věděla od začátku jako zcela oficiální informace, která mi byla sdělena vedením věznice. Tam bylo přímo uvedeno to na tom 21. červenec 2020. Ano. To už si věděla. Když se ten trest chýlí ke konci u politických vězňů nebo aktivistů, tak ano. Se stává, že se proces obnoví, vykonstruuje se další obvinění a pobyt ve vězení se takto může prodlužovat do nekonečna. Ano, neměla jsi právě obavy, že by se něco podobného mohlo přihodit i u tebe, když se ten termín blížil? Hele, to jakoby samozřejmě tohle se v Turecku stává velmi často, je to běžná praxe, jak vlastně se navždycky zbavit, obzvláště teda politiků z HDP, kterým se tohle stalo v mnoha případech, že tedy jim byl otevřen, jsou jim otvírány další a další procesy, jsou znova a znova vlastně bráni do vazby kvůli dalším obviněním a tím pádem vlastně jakoby to jejich propuštění se oddaluje pravděpodobně do nekonečna. Nicméně já jsem na tohle nemyslela, tohle mě tam... Jasně. Nějak... U tebe to byl asi takový speciální režim. No. Jiný, jako u Evropanky. Ty jsi měla 21. července 2020 takzvanou probaci a dávno se vědělo, dávno předtím si vědělo, že budeš propuštěna. Ano, já jsem to věděla. Jo. Samozřejmě mnoho politiků říká, že to nevěděli a že oni vlastně zařídili tohle propuštění, ano, což je nesmysl. To je naprosto standardní systémový postup, který je pro všechny stejný. Kdokoliv vlastně je odsouzen na 6 let 3 měsíce, tak má po 3 letech 8 měsících probaci. Takže si čeští politici na tvém propuštění honí triko někteří, ale ve skutečnosti nehnuli ani prstem, aby
nějak usilovali o tvé dřívější. Ale to zase já neříkám, že neusilovali. To já bych, spousta lidí v tomhle špatně chápe. Já jsem narazila na spoustu komentářů, že já si nevážím pomoci českého státu a že já tvrdím, že český stát nic nedělal. Ne, já nic takového netvrdím. Já vím, že český stát se 4 roky snažil, český stát a český konzulát nám v mnoha ohledech pomohli nám vlastně se zajištěním návštěv příbuzných, pomohli nám vlastně, dostávali, měli jsme služby konzulátu k dispozici. Určitě vím, že celé 4 roky mnoha politiků o tom případu jednalo a opravdu se snažilo nás dostat ven. To ano, to nikdo nepopírá, rozhodně tohle nespochybňuju a vážím si toho, že ten stát vlastně se 4 roky o to naše propuštění usiloval. Nicméně fakt je ten, že naše propuštění nebylo nikým vyjednáno, naše propuštění bylo zcela systém a neměl na tom vlastně nikdo z politiků zásluhu. Jenom tohle chci říct. Nechci říct, že český stát nic nedělal pro nás, nebo že se nesnažil. Snažil. Ano, snažil. Ale nevyšlo to, jak se bylo to systémové. Jediný rozdíl v podstatě je ten, že místo toho, abys byla ubytovaná někde v Turecku, tak ano, je Turkové vyhostili do České republiky. To je ten její rozdíl. Já původně jsem vlastně počítala s tím, že na tu probaci a byla jsem na to tedy vedení věznice upozorněná už v prosinci. Budu v Turecku. V prosinci si mě vedení věznice zavolalo a požádalo mě, nebo chtělo po mně, abych teda si našla nějaké ubytování, nějakou adresu v Turecku, na které bych v rámci té probaci pobývala. Já jsem se tehdy dohodla s jednou svojí spoluvězenkyní, že bych mohla přebývat na její adrese a do všech papírů jsem uvedla adresu té spoluvězenkyně a počítala jsem vlastně po svou dobu tam a počítala s tím i vedení věznice, že já budu tedy trávit probaci v Turecku na adresu té své spoluvězenkyně. Jenomže k tomu nedošlo, protože Turecko si vlastně nepřeje, aby pro ně z jejich pohledu teroristé ze zahraničí se volně pohybovali po zemi. Jasně. Takže vlastně Turecko v době, kdy mě museli dle vlastně svých zákonů propustit na probaci, oni rozhodli o tom, že mě vyhostí a vlastně celá ta iniciativa o tom vyhoštění, to bylo z turecké strany. To nebylo vlastně, že by Česká republika přesvědčila Turecko, aby nás vyhostilo. Tam bylo o to, že prostě turecká strana řekla, my nechceme, aby se nám tady terorista volně pohyboval, my ho vyhostíme, přijďte si pro něj. Takhle to proběhlo. Český konzulát vám zajišťoval oficiální překlady pro soud, návštěvy, zajistil ti odvoz domů, protože to je takový kontrast, ty jsi z toho vězení odjala limuzínou do hotelu. Ano, no to byla také komedie, ale to teda nesouvisí s prací českého konzulátu. Český konzulát nám zajišťoval vlastně český konzulát, všem oni byli nejpřínosnější a nejvíce pomáhali. Bylo to zajištění návštěv našich rodin. Vlastně to se vše odehrálo za asistence konzulátu, protože normálně dostat se do těch vězení a dát nám tam třeba peníze nebo oblečení, to není tak jednoduché pro nikoho a obzvláště ne pro cizince, takže vlastně u těch návštěv vždycky asistoval český konzulát, hodně pomohl. Jinak pokud jde o to propuštění a tu cestu limuzínu, ano, to jsem zmiňovala už na více místech, tam prostě den předtím, než já jsem si myslela, že budu propuštěna na probaci, přišli 2 tajní, řekli, že se mi omlouvají za všechna příkoří, co jsem v Turecku zažila, že doufají, že už mě čekají jenom samé krásné, pěkné dny, ujistili mě o tom, že jsem jejich host, že se mnou nemají žádný problém, řekli mi, že mě druhý den ráno tedy odvezou do Istanbulu, kde mě předají českým zástupcům vlastně z České republiky, kteří mě odvezou do Česka, chovali se naprosto úplně, to bylo naprostý kontrast proti tomu, co se tam 4 roky dělo. Tyhle se ke mně tam chovali prostě velmi přátelsky, dali mi po cestě tou limuzínou do Istanbulu, mi několikrát koupili kávu, každou hodinku se mě zeptali, jestli nechci něco k jídlu, což naopak předtím nikdy, i kdybyste chtěli třeba jenom vodu, tak vám nikdo nic nedá, prostě jste terorista, tak vodu nedostanete. Ještě na tož něco k jídlu, tak ne, tak naopak, Markéto, nechcete něco k jídlu, nechcete na chvíli zastavit, trošku si odpočinout, tohle. Vůbec vlastně teda nechápu, čemu, co to mělo znamenat, tam jsou všechno jako zvláštní, nějaké prostě hry do zákulisí, toho nikdo nevidí, prostě já to popisuji tak, jak to bylo. Tou limuzínu jsme takhle dojeli do istanbulského hotelu Hilton, tam nás ubytovali v apartmánu, ze kterého jsme tedy nemohli ale jít ven. Samozřejmě oni to zdůvodňovali, že pro naše bezpečí, vlastně oni nás tam pro naše bezpečí hlídají a my nemůžeme vlastně ven z toho apartmánu. No a potom nás vlastně druhý den tedy odvezli k letadlu, které nás... To byl ten český speciál. Ano, k tomu vládnímu speciálu, který nás doručil do České republiky. Uh-huh.
Pojďme úplně na samotný závěr. Ano. To nebudeme opravdu prodlužovat, protože jsi na hraně svých limitů pro rozhovor a opravdu. Ano. Jo, určitě. Jak obtížné je pro tebe po 4 letech strávených ve vězení s lidmi s jinou kulturou, s jinou mentalitou, naprosto odlišnou mentalitou v přístupu k životu, se přepnout zpátky na to evropské uvažování, dynamika, pohyb, tempo, práce, fičák, fofr. Jo, je hodně těžké pro tebe navázat v tom evropském tempu, mentalitě přemýšlení, nebo máš pocit, že si s lidmi tady v Česku už nikdy nebudeš tak rozumět, jako s lidmi, se kterými jsi strávila tolik měsíců dříve? To víte co, já jsem si jakoby obecně, ani předtím, než jsem tam byla zavřená, tak jsem si vždycky lépe rozuměla s těmi lidmi v Sýrii a s lidmi v Iráku, vlastně s těmi Kurdy a s těmi lidmi na Blízkém východě. Já jsem si vždycky nějakým způsobem rozuměla lépe než tady s lidmi v Evropě. Já jsem vlastně něco podobného, jako ty se teď ptáš, nebo co teď zmiňuješ, zažívala při každé své návštěvě, při každém svém návratu zpět vlastně z těch cest po Blízkém východě. Samozřejmě tak je to trošku o něčem jiném, prostě vracíte se po 4 letech v izolaci a je to v první chvíli, když se člověk vrátí zpátky, tak má pocit, že vlastně hned naváže tam, kde přestal. Má pocit, že najednou máte pocit, jako by ty 4 roky ani nebyly vůbec, vlastně nechápete, co se stalo, jak to, že prostě vy jste 4 roky byli někde pryč, vy máte, jakoby máte pocit, že navazujete tam, kde jste přestal, ale pak najednou přijde třeba moment, kdy vlastně vidíte, že v tom vašem životě je obrovská černá díra. Vy máte pocit, že jedete v těch starých kolejích, kde jste byl, ale najednou je tam prostě něco, čemu vy nerozumíte. Něco za ty 4 roky změnilo, něco je jinak, něco. Já neumím, já nejsem schopná mluvit o pocitech, já nemám tyhle otázky ráda, protože já nejsem schopná vyjádřit svoje pocity nebo svoje nějaké. To je taky, to se nedá. Prostě občas mám pocit, jo. Že jako občas vidíte, jako kdyby v tom životě byla prostě jako obrovská černá díra, kam se něco propadlo a prostě to víte, to asi nerozumíte, no je to. To v podstatě život, který ti vyměřil někdo jiný. Ano, přesně tak. Ty jsi si sama nenaplánovala. Někdy najednou prostě část toho, já bych to vyjádřila možná takhle, teď jsem našla slova, prostě část vlastně toho života navazuje na to předchozí, ale pak narazíte na něco, co nenavazuje, co najednou nikam si nemůžete kam zařadit, nemůžete si to spojit s tou minulostí. Prostě je tam ta velká černá díra, na kterou občas narazíte a prostě vám v tom životě to všechno tak úplně nepasuje. No. Člověk se v tom uvažováním hodnota priorit na jinou úroveň dostane jinam, protože běžný Evropan uvažuje tak, že chce získat dobré vzdělání, aby mohl získat dobrou práci s vysokým platem, což jim umožní si vytvořit bezpečné místo a stabilní život s materiálním konformismem, tak velký to. Dům, velké auto, plazmu, ano. Nový iPhone, luxusní dovolená a tak dále. To jsou takové ty atributy úspěšného života. V čem soužití s těmi lidmi změnilo tvoje priority na život? Ale tak já jsem takovéhle jakoby ty běžné priority neměla nikdy. Já jsem vždycky měla jiné priority než většina společnosti a vlastně jiné hodnoty než většina společnosti. V tomhle se nezměnilo nic pro mě třeba, co se změnilo. Vlastně nyní člověk se samozřejmě dokáže mnohem víc radovat z maličkostí, anebo naopak vás maličkosti nerozčilují. Teď prostě spousta věcí, kvůli kterým by se přes 4 roky naštvala, nebo mi to bylo nepříjemné, něco by mi vadilo. Tak teď mi to jedno, teď si říkám, to není žádný problém. Pokud nejste zavřený. Ano, jsou mnohem důležitější věci. Teď říkám to, že pokud máte kliku na dveřích, tak vlastně nic není problém. Tak, Markétko, je to všechno, už to nebudeme opravdu prodlužovat. Ano. Ty otázky si necháme třeba i na někdy příště, můžeme to rozebrat třeba můžeme, další určitě. Věci, až se zpamatuješ lépe z té situace. Přece jenom je to málo. Já ti moc děkuju, že jsi se odhodlala pro tento obtížný krok v rámci rozhovoru. My jsme ani nevěděli, že to bude takto dlouhé. Rozdělili jsme to na 2 díly. Já ti moc děkuju, přeju, abys našla tu ztracenou, řekněme, rovnováhu, stabilitu. Budu se těšit někde příště. My jsme tady se bavili o nějakých dalších spolupracích. Každopádně to si necháme na jakési překvapení. Měj se krásně, Marky, a díky, že jsi přišla. Já děkuji za pozvání. Hezký večer, hezký den. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte nejenom na našem mateřském webu, ale navštivte i kanál YouTube, kde prosím klikněte na pravé horní tlačítko na obrazovce s nápisem Odebírat, abyste se stali součástí a odebírali tento kanál. Nezmeškali jste tak žádný z našich pořadů. To by bylo všechno. Markéta Všelichová byla naším hostem. Dnešní vyprávění uzavíráme. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, já vám přeju hezký večer a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače.
Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.